Dáš Van Matisek. A Pavel Ziga. Takže dali se 4 lajky. Takže děkujeme. Ne? Takže potřebujeme vás ještě tady. Pokud na těch 5, tak bude nový člen Petr Kreško. No, Pavel, první otázka. Proč jsi se mnou chtěl rapovat? Já jsem tebou rapoval, protože jsme volal. Říkal jsem si, proč ne, tak to zkusíme. Zapne být první venku před barákem. Dělali jsme jeden rap a pak to začalo všema rapama. Ten rap jsme museli smazat, protože to prostě lidi se smáli, ale teď jsou všichni jako skály. Proč jsi vybral mě rapu? Ne, ty jsi mě vybral. Můžem? Sorry lidi. Takže prostě dokončeno to bylo prostě, ale ten na červenci 8. Jmenuje se ta rece s Žigou a je to před doma, ne? A dali jste 5 lajků nebo 6. Nevím, jo. Takže pokud tam, opíče, ještě dále. Pavel, až budeš velký, co chceš dělat pořád rap nebo? Jako jo, uvidíme, kde to až dosáhneme a nevíme, co bude a nebudu se říkat, že jo, nevíme, co bude třeba zítra nebo pozítří, takže ještě neplánuju věci dopředu, ale jo, jenže jo, prostě jsme Fat Five a chci vám něco říct, pokud chcete, já vám zarepuju internet. Můžu? Klidně můžeš. OK. Jsem určitě zahrávě more, já nejsem Sweet Games. Pochlábr do minuty, replay. Jsem určitě zahrávě děcko. Nejsem pro tebe matery a chovej si jak děcko. Geco. Malý keco, co něco víc. Obleč si moji kaču a aby dělal víc. Když moc, ale vyjde nový rap. Proti Sweet Games je tam. Prostě tohle říkám. Sweet Games, more než Sweet Games, pochází do minuty, replay. Bude nový rap prostě za chvilku a počkej, malinká otázka, jo? Chceš se mnou udělat zítra rap? Asi jo. Bude to může zajebat, kurva, ne? A jestli to chcete, tak dejte 20 lajků na to video. Takže tak, a lidi, pokud dáte tady 6 lajků, nebo 5, nebo 4, dejte 4 zase a pokud to bude, tady bude zde na mě sedět Petr Kreško. A děkuji za vás Files a počkejte. Ještě jaká otázka? Děkujem za všechno. Taky děkuji za všechno. A my právě skončíme a pokud chcete ty 4 Petra Kreška a on má hodně toho, tak dejte 4 lajky a nebojte, s brýlem a člověk přijde. Ahoj!